Na 5 základních školách v Liberci probíhal vzdělávací projekt, který žákům zatraktivnil výuku. K ukončení projektu uspořádala základní škola Lesní konferenci. Vzdělávací projekt s názvem Realizace průřezových témat formou projektových dnů běžel současně na 5 základních libereckých školách. Projekt trval 2,5 roku a k jeho ukončení a k prezentaci výsledků uspořádala základní škola Lesní konferenci. Šlo o podporu vzdělávacích aktivit, kterým se říká projektové dny. Tyto projektové dny je to taková zvláštní výuka dětí, kdy nesedí, jak my říkáme, takzvaně v lavicích, ale žáci chodí mimo školu, dělají různé aktivity, které jsou takové trochu netradiční a na prvním stupni tento projekt podporoval výuku takzvanými centry aktivit. Takže dá se to říct na příkladu, máme třeba projektový den, který se jmenuje První pomoc, kde se žáci například učí, jakým způsobem první pomoc poskytnou. Máme k tomu spoustu didaktických pomůcek, že si žáci zkouší resuscitaci, dýchání z úst do úst a další situace, s kterými se běžně vlastně v životě setkají. Takováto forma výuky je pro žáky velice atraktivní. S metodičkami projektových dní absolvují různé činnosti a úkoly. Jednou za měsíc zhruba mají děti takzvaný projektový den, který je tematicky zaměřený a ty aktivity jsou velmi různorodé. Buď navštěvují zajímavá místa, nebo si deváťáci například připravují dílničky pro mladší děti, nebo se vypraví třeba do Prahy a tak dále. Projekt běžící na 5 školách přinesl i různé výsledky. Během konference zástupci jednotlivých škol poukázali na to, jak daný projekt proběhl právě u nich. Projekt je realizován z fondů Evropské unie, je tedy dotován státním rozpočtem a fondy Evropské unie, konkrétně to z operačního programu Vzdělání pro konkurenceschopnost, a projekt je realizován ve spolupráci s Libereckým krajem. Projekt v celkové výši 5,5 milionu korun se na všech školách setkal s úspěchem. Lépe by na projektové dny mohla pohlížet rodičovská veřejnost, která bohužel nepřikládá takové výuce tu vážnost, jakou by si dny zasloužily. Jitka Sochorová, televize RTM.